Zdravíčko všichni a vítejte zpátky u Inside. Hnedka takhle na začátek bych se chtěl trošičku omluvit za tu moji neschopnost tady s tím posledním puclem. Protože potom, kdy jsem stříhal tu epizodu, tak jsem si uvědomil to poměrně očividné řešení. Ale jak jsem právě minule říkal, tak já jsem během natáčení té minulé epizody byl takový trošku grogy, ne tak úplně při smyslech. A většinou právě, když takhle nahrávám a není mě třeba úplně nejlíp, jo, tak sám si všímám, že celkově jako se chovám a celkově můj komentář jede spíš jakoby na autopilotovi, jo. Že většinou právě, když nahrávám a necítím se úplně při sobě, tak můj komentář potom se často z mých myšlenek přesune spíš jenom na takovýho autopilota. Jo, že právě netlumočím to, co si zrovna myslím o té dané situaci, což je typ komentáře, o který se snažím. Ale většinou to právě potom začne tím, že akorát říkám, no tak pojďme sem, tak vyskočme sem, udělejme tohle, udělejme tamto, protože to je samozřejmě mnohem lehčí. Že jo, když člověk je takový mimo, když je takový unavený, tak se mu moc nechce tady říkat nějaký jeho teorie a tak a místo toho právě zvolí tu jednoduchou cestu. Ale tak právě, napadlo mě to potom při tom střihu, jak vlastně na tenhle jednoduchý puclík, víceméně, jelikož právě ta páka nebo ten, já nevím, ten podstavec, na kterým je ta osvícená koule tady dole, tak vlastně, jelikož právě ta koule je úplně na konci toho rámu, toho tý tyče, tak víceméně my ji musíme dostat přesně do prostřed, aby byla v té vodě co nejníž, že jo? No jasný, taková úplně triviální záležitost, ale říkám, včera jsem nefungoval úplně na 100%. No paráda, OK. Bylo mě řečeno, já teda se přiznám, že jsem se komentářům zatím docela vyhýbal, protože fakticky si dávám bacha na spoilery. Nebojte se, určitě zpětně všechny přečtu. Ale právě bylo mě řečeno, že tady ty věci, že jich je celkem 14 a že teda slouží k nějakému tomu tajnému konci, tak uvidíme. Jako takhle, totálně jsem jich minul už asi 15 nebo kolik. I přesto, že jich je jenom 14. Jo, takže nečekám, že budu mít nějaký ten tajný konec. Ale takže jo, nevidím důvod, proč se nesnažit najít ty zbylý. OK, světýlko, světýlečko. Nedovoluj si tady na mýho Henryčka, čověče. Ze kterého se minule stala rybka. Narostly mu ty žábry. A plavali jsme, jak jsme ještě nikdy předtím dřív neplavali. Opět, tady ty puclíky s tímhle světlem a s těma stínama jsou takový titěrný, protože jak právě ten stín třeba tady není tmavší v těch oblastech, na který jakoby zakrývá, tak je docela právě těžký odhadnout od oka, kde člověka to světlo může zasáhnout a kde naopak na něj nedosáhne. Tak. To bylo potenciálně těsný. Ale Henryku, dostaneme to co nejvíc doprava. Protože to vypadá, že ten, nebo ne, vypadá, ten žebřík je napravo očividně na Maďaru. A myslím, že bez pomoci té plošiny bychom se asi moc daleko nedostali. Každopádně, čím dřív budeme pryč z téhle lokace, tím líp. Nevím jak ty, chlape, ale já toho... Prkna? Já toho světla mám plný zuby. Je vidět, že pořád nejdu úplně na 100%, ale rozhodně to je lepší než minule. Tyjo, Henryku, doskočíš to? Člověče! To je docela úzký otvor, víš to? Takhle si připadám, když jdu ve dvě ráno v noci čůrat. Jo, najednou ta mísa toho záchodu se zmenší a takhle přesně mě to připadá. Pak se bojím, abych nepochcal podlahu. OK, hele, Henryku, prosím, slib mě, že nemineš. Stejně jako já ve dvě ráno! OK, paráda. No, jenom teda doufám, že nenarazíme na onu holčičku. Jako, takhle, no to bylo divný, že jo, protože celou dobu se snažila jakoby Henryka ulovit, ale potom, když ho konečně chytla, tak ho právě taky proměnila v nějakou tady tu rybu, Henryko rybu, polorybu. Takže nejsem si právě jistý, jestli je tak úplně nepřátelská. Každopádně to vypadá, že ve vodě odpověď nevězí. Hej, občas se vyplácí být maličkej, koukám. Jsem si řekl právě, jestli tu bránu můžeme otevřít a ono ani není nakonec potřeba. Wow. Wow. Tohle je jako ty Escherovy malby, protože vidíte nahoře tu vodu.
buď to tady nějaká... Buď to tam byla nějaká obrácená gravitace, nebo tam musela být nějaká, já nevím, nějaká skleněná deska, aby tam tu vodu držela. OK, teď si nejsem jistý, k čemu tady to všechno je. Fakticky jsem nečekal, že spadneme takhle do nový lokace. Protože jsem čekal Voda je dole normálně, voda není na stropě, OK, tak fakticky nevím, co to bylo za optickou iluzi tam nahoře. Ale právě jsem čekal, že cesta povede dál nahoře. Ne, že nás to hodí takhle do jakýsiho poklopu. Ale tak hold budeme dál prozkoumávat, no. Jo, Henriku, ty se fakticky nebojíš? OK. Tady to je nějaká velká lokace normálně. Obvykle ty lokace bývají tak na jednu, dvě obrazovky. Ale teďka nás to nechává chodit po fakticky velkém prostoru. No, máme krabičku, ale k čemu nám je krabička? Posouvat ji nemůžeme, že ne? Ne. Když ono to je zvláštní, on se za ní může takhle chytit i ze strany, ale nemůže ji nějak posunout. Co kdybychom to zkusili jakoby rozbít? A? Tak zjevně ne. Počkat. Ta bednička vystřelovací začínala tam nahoře, že jo? Ne, víte co, my jsme urazili tu tyč, takže teďka vyletí, že jo? Jo, to je ono. Už to chápu, dámy a pánové. To jsem nechtěl, už to chápu. Podívejte, my zatáhneme tady za ten propeler, za tu trysku, necháme ji vystřelit nahoru. A tím pádem jsme ji teďka dostali z té tyče. No, a pokud ji schodíme zase dolů, tak můžeme doufat, že spadne někam mimo. Ne, ona spadne přímo zase na tu tyč. Že bychom si ji jako otáhli, jo? V tomhle je nějaký chyták. Protože kdybychom se teďka k té kostce mohli dostat nahoru, tak bychom si ji mohli otáhnout. Jo, protože teďka není napojená na té tyči, že jo? Co kdybychom to... co kdybychom to tady zaplavili? Se mě tady rysují nějaký nápady v mozku právě. Protože nepletuli se, tak tady nalevo, v té podivné výtahové šachtě, mimochodem, proč taky můžeme zavírat tady ten poklop, to netuším. Ale v téhle výtahové šachtě právě byla nějaká voda, jo, a kdybychom tu vodu dokázali vytlačit sem a potom zatopili tu oblast pod tou kostkou a mohli si pro ní tam nahoru doplavat, jo, tak myslím, že by to taky jako k něčemu spělo. No, hele, kdyby nám tady ten skrblíkův poklop sem donesl, přivalil další vodu, jo, i když takhle asi vodový tlaky nefungujou. I když, heleme se. OK, kdybychom ze zhora mohli do tohohle, do téhle nádoby, do téhle kádě pustit nějaký tlak, tak bychom tu vodu teoreticky mohli vytlačit tím vejtahem, ale popravdě, abych se přiznal, tak myslím, že to totálně zbytečně komplikuju. Že takhle složitý to zase nebude. Když další problém je, že v té oblasti s tou kostkou bylo taky strašně moc otvorů, takže je možný, že ta voda by prostě jednoduše vytekla. Že tak jednoduchý to asi fakticky nebude. Kde byl ten poklop? Já jsem ho nechal zavřený, že jo? Vidíte to tlačítko tam nahoře? Vidíte to rudý tlačítko? Ono je pěkně sakramentsky schovaný, protože ono není aktivní. Furt ale teda jako mi zmyslí mává ta voda nad náma. To je fakticky takový fakt, to působí jako reálná optická iluze. Jo, jasně, tady má být ten poklop. Hej, heleme se, chlapíku malej, tebe jsem úplně přehlídnul, víš to? Tak kam pak mě zaneseš? Do jakých výšin? No, OK, nevím, jestli se tomu dá říkat výšiny, ale dejme tomu. Předpokládám teda, že nejdřív musíme něco udělat s tou druhou krchlí. Tak jo, no, tak se vrátíme dolů a uvidíme. To je ono!
Tak přece jenom nebude potřeba sice nic zatopovat, ale mělo to co dočinění s tím načasováním. Můžeme ji teďka otáhnout? Můžeme, no paráda. A víte, jak ji dostaneme nahoru? Dáme ji na tenhle svah, tady kde je skosená ta podlaha, a to nasměrování ji tam vystřelí, že jo? Že mám pravdu. Přesvědčíme se o tom za pár vteřin? Hej, heleme se. Tyhle pohybové zákony fyziky, nebo co, jsou úžasný. Jo, jasně, a už taky vidím, proč je možný zavírat tenhle poklop. Další moc pěkně nadizajnovaný puclík. Už to všechno dává smysl. No tak jo, pojďme se vrátit nahoru. Henriku, dobrá práce. To světlo mě poměrně děsí, víš to? Já nevím, co to je na blikajících světlech, že vždycky působí tak jako děsivě. Tak, paráda, doufejme, že tady se nic nezměnilo. Ale vypadá to, že holčička už po nás jako nejde po tom, co z nás udělala. No, jednoho z nich. Řekněme. OK, a myslím, že teďka by mělo jednoduše stačit ty kostky přesunout na sebe a dostat se nějak nahoru. Víte co? Ještě než dáme jednu kostku na druhou, ještě než je poskládáme jako domino, pojďme se mrknout napravo, protože tam byl takový ten začerněný zašedlej buton, to červený tlačítko. A fakticky mám pocit, že pořád ještě bude hrát nějakou roli. Jo, vidíte ho tam, potvoru jednu. Taky to vypadá, že vedle něj je nějaký lano. Pojď to probnout, Henriku. Hej, heleme se, šikula. OK. Zajímavý. Můžeme ale tu krychli dostat nějak napravo, na tu plošinu. No, ona tam částečně letí jako i sama, jo, ale není to úplně to pravý ořechový. Zkus to znova. Je to teda lano, kterého se můžeme chytnout, nebo ne? Ne, není, je to jenom tlačítko. To je taky jedna možnost. Není to... Hej, heleme se. Tak nejdřív jsem je nemohl najít vůbec a teďka hledám jednu za druhou, čověče. Tak tohle celý je jenom volitelný, jo? Aha. Já jsem právě čekal, že tady bude postup dál, ale tak na druhou stranu to asi dává smysl, že jo? Když to tlačítko je takhle zašedlý, tak samozřejmě tam je jenom pro ty obezřetní hráče, nechci si teda lichotit. A samozřejmě, kdyby to byl postup dál, že jo, tak to tlačítko bude normálně viditelný, takže jo, dává to smysl, jenom musím se přiznat, že jsem to tak úplně nečekal. Já nevím, já jsem čekal, že třeba se to tlačítko rozsvítí až potom, časem. Ale ne, že to bude přímo takhle tajnůstka. OK, plán je následující. Která z nich musí odstartovat jako první? Znamená to, budou teda na sobě, tahle nás vyhodí nahoru a potom nás tahle vyhodí ještě vejš. Tím pádem ty, potom tebe odtáhnout sem a vyskočit na tebe. To je ono! Hej! Měl jsem pravdu s tou vodou. Ta voda je vzhůru nohama, čověče. Tak to nebyla iluze, to byla docela krutá realita, jak to koukám na ty těla kolem mě. Wow. OK. Já jsem právě spíš čekal, že tam bude jakoby nějaký skleněný panel, ty těla, ježiši. Že tam bude nějaký skleněný panel, nemávej na mě, který bude tu vodu držet takhle na tom stropě. Ale nečekal jsem, že fakticky ta voda tam bude držet silou nějaký nadpřirozený vůle. Jeden a na druhé straně, nepletuli se, jsem viděl i druhej. Jak plavou ty, já nevím, ty baterie nebo co to bylo. Jop, tak poles. Klapíku jeden. Paráda. No, takhle, říkám paráda, ale nevím, jestli to je dobrý nebo špatný. Rozhodně to tady poměrně klaustrofobický. No, aspoň jsme na jednu stranu zase na souši. Už mě to začínalo chybět. A to jsem v té vodě byl sotva minutu. Takový mysteriózní to tady, že jo? Taková kopule uprostřed takhle vody. Vody, která je zadržená na stropě. Takový hodně podivný, protože jako, hele, já nechci říkat, že jsem nějaký odborník, nějaký expert. Ale takhle gravitace nefunguje.
Hej, další odběratelé, vítejte na mém kanále, snad se vám tady bude líbit. Ale vy jste nějaký tyjo, takový zase povadlí. A vzadu jsou další, OK? Úplně vzadu. Ono to na YouTube možná nebude ani vidět, já se ty videa snažím trošku zesvětlovat, ale i tak, tam úplně vzadu. Když to je to, jak člověk nemá kurzor, tak může jenom popisovat, OK? Může jenom popisovat slovama, ale nemůže ukazovat. Jinak tady už nic. Fajn, tak si půjčíme tady kufřík. Nevím k čemu, ale jsem si jistý, že k něčemu vždycky přijde vhod. Hele. Wow. Komu se kdy nehodil kufr? Henriku, je čas se začít schovávat, kamaráde. Ne! Ty sráči! A já jsem čekal, že jsme dostatečně takhle v temnotě, aby nás tady neviděli vůbec. Fajn, takže předpokládám základní tady Metal Gearové taktiky. Nehýbat se, když se na nás dívají. Ty jo, neberte mě odběratelé, pane. Se divím, ty jo, že taková malá ještěrka unese takovou kovovou klec, která váží bůh ví kolik stovek kil. A ještě plnou lidí, to je docela teda celá mašinka. Jenom by mě zajímalo, co s nima máte za lubem. OK, každopádně jsem rád, že jste si mě aspoň podruhý nevšimli. Já vím, že se říká do třetíce všeho dobrýho, ale tentokrát aspoň to vyšlo na ten druhý pokus. Světýlko, neblikej, no tak. Světýlko mý naděje. Žádný lidi? Jsou tam lidi, podívejte se nahoru, do toho okna, osvětlenýho. A zase voda na stropě, člověče. Jo, no to... Wow. Wow. No jo, ta voda je obrácená. Oni si tady normálně hrajou na bohy, a ne, že ne. A víte co, jelikož Tomík je naprostý genius, tak tady vyřešil tenhle puclík už za Henrika. Henriku. Ta voda musí jít nahoru, i když... Nahoru nebo dolů, já ani nevím, jak to vyjádřit slovama. Protože tohle je takový docela neobvyklý koncept. Úplně nahoru. Tak. Teďka musíme udělat to. Ne, víš co? Trošku níž. My nejdřív musíme přesunout tu bednu. My chceme dostat k těm dveřím. Tyjo, snad nás ty lidi nesledují, čověče. Protože právě většina lidí, na který jsme narazili v téhle hře, nebyli moc přátelští. Tak, dostaneme to takhle hezky těm dveřím a pomocí té bedny je zablokujeme, aby se nám úplně nezavřeli. Zase krásný další puclík. No jo, ale počka, tady napravo není žádný žebřík, chlapče. Jak my to uděláme? To je pořád takový strašně surreální. Jak my to uděláme? OK, hele, nejdřív tam schodíme tu bednu. A teďka. Mohli bychom udělat něco takového? Dostat tu vodu do té míry, kde ještě nezavře ty dveře, což je někde tady. Jak tady není ani žádný zvuk prostě, to je takový, nevím, takový strašně neobvyklý. A můžeme vyskočit do té vody? Nemůžeme. Tohle bude komplikovanější. A opět, proč to dělat jednoduše, když to jde dělat složitě, že jo? Ale rozhodně ta myšlenka zablokovat ty dveře bylo to první, co mě napadlo. Hop. OK. No konečně, máme zpátky zvuk. Ono samozřejmě mě potom došlo, že jelikož se na tuhle místnost díváme zpoza toho skla, tak nic neslyšíme, ale právě docela to bylo jako nepříjemný, no to úplný ticho. Jsem rád, že slyšíme aspoň ty Henrikovi ťápoty. To vypadá jako takový ty námořnický mini. Co jsou vždycky hluboko pod vodou, OK. Další utopený lidi, další utopenci. Víte, kde jsme? Ne, nejsme v té místnosti. Ne, tohle je jiná místnost. Nejsme v té místnosti s tím poklopem.
co jsme viděli pár minut, nebo ne pár minut zpátky, v podstatě na začátku epizody. No, jenom teda doufíme, že jsme se dostali za všechny ty neřády a máme od nich pokoj. Nedivil bych se, kdyby v té vodě nahoře byla ukrytá právě nějaká ta další tajnůstka. Ale pořád jsem si na tu vodu tak úplně nezvyknul. Je to jako... jde to proti všemu, co mě kdy život naučil. Co se týče vody a toho, jak se chová. Zatracený tlačítka. Henriku, máš nějaký nápady? No, tak očividně by to asi chtělo se dostat do té vody nahoru, že jo? Ale otázka je jak. Není problém, co udělat. Problém je, jak to udělat. Pojďme se zkusit trošku vrátit. A možná, kdybychom na tuhle lávku dostali nějakou tu bedinku nebo tak něco, tak by neměl být problém se dostat do té vody. Jenom bacha na ty neřády, kamaráde. No, vypadá to, že zatím opustili tuhle místnost, jo, ale nikdy ničemu nevěř. A? No jo, jenže to tu vodu... Ježiši! OK, to tu vodu posune nahoru, jsem chtěl říct, a to mě nepomůže, ale tyjo. Koukám, že přece jenom mě to pomůže. Tak pojďte, mý věrní odběratelé, vyhodíte mě nahoru, jo? Ale musím říct, teda Henriku, nevím jak ty, ale mě teda pořádně vylekali. Je to docela znepokojující, protože vždycky, když mě takhle chytnou, tak troši... No jo, jenže voda je moc nahoře. Pojď, Henriku, musíme jít zase tu hladinu stáhnout. Vždycky, když se mě dotknou, tak mě právě trošku i zabrní ten ovladač, na kterým to hraju, a je to celkově takový jako hodně děsivý. OK, a hlavně jak nemají žádný rysy, že jo, jak nemají žádný vlasy, nemají žádný obliče, to je taky takový docela jako nenormální. Nebo takhle, já jim nechci říkat, že jsou nenormální, já je nechci urážet. Ale rozhodně to je takový, nevidí se to každý den. O, ono to vypadá, že někteří to ani nezvládli. Chudák mrtvolka. Jo no, ale i pokaždý, když Henrik takhle do nějakého z nich narazí, tak mě zabrní ten ovladač. A fakticky se mě to nelíbí. Tak jo, hele kamarádi, znova potřebuju vaši pomoc. Snad vám to nevadí. Děkuju. Jo no, tahle voda je něco fakticky special. Tak jo, hele, kámoši, plán je takovej, že skočíme dolů a za pádu stiskneme ten gombík. Načasování musí být totálně bezchybný. A hop! To je ono! Aspoň jste mě ulehčili pád. Omlouvám se, pokud vás to nějak bolelo. Jsme kamarádi, pracovníčci? Jsme kamarádi, OK. No jo, jenže proč je najednou můžu ovládat? Protože přeci nemáme žádnou tu lampu oranžovou, že jo, na hlavě. Člověče, jako čím dál jsme v téhle hře, tím to začíná být jako podivnější. Čekal jsem odpovědi a místo toho mám akorát další otázky. Ty jo, nenapadejte dolů lidi, to by nebylo moc příjemný. Nemůžeme to nějak zavřít? Nemůžete mě nějak přehodit? A že já bych vám z druhé strany tam vysunul nějakou lávku? A hop, to je ono! No! Vy oranžoví, tady bledí pitomci. Béžový, to je to slovo, co jsem hledal, ne bledý. A jste pomocníčci, ale jste totální pitomci. Tohle byl první screenshot, co jsem z té hry kdy viděl. Přesně tohle. Přesně tahle lokace s nějakou tou nakládací rampou tam dole, jak se Henrik tady opírá o to okno. To vypadá jako kdyby tam dole někomu skončila šichta. Ty jo, ale fakticky, jak tady ta lokace je obrovská, jo. To je fakticky jako ty testovací laboratoře Aperture, když se člověk dostane mimo ty testovací komory. Myslíte, že to je dole bezpečný? Takhle, mě nenapadá žádná jiná cesta dál, jo, tak si dovolím tvrdit, že možná i je, ale neznamená to, že by se mě tam moc chtělo. No, ale na druhou stranu by to znamenalo, že pomocníci jsou v cajku. Wow, OK. Jsem rád, bando, že jste to zvládli. Už jsem si byl jistý, že jste spadli do svý nevyhnutelné smrti, tak jo, hop. Tak a teďka budeme chviličku jako Bruce Willis v té smrtonosné pasti. Paráda, už jsme dobrusovali.
Můžeme sem nějak dostat pomocníčky? Já bych se jich nerad jen tak zbavil. Ježiš, jestli rozmašírujeme o střechu toho vejtahu. Nebo o strop tý vejtahový šachty. Nebudu mít radost. No jo. Jenže to jsme zase tady. Nemáme sem třeba něco přitáhnout? Odsaď? Já nemyslím, že tady něco bylo, jo, ale tak, já myslím, že když na to koukneme znova, tak za to nic nedáme. Musím říct, že jste mě teda sakramensky vyděsili. OK, takže hádám, že jsem si měl jít jenom pro ty pomocníčky, že jo? Takže teďka můžeme vesele dolů. To chvilku vypadalo, jako kdyby jeden z nich měl kudlu. Ale to byly asi jenom trenky, co se promítali na ruce jednou z nich. Ty, unese nás to všechny? Vypadá to, že jo? Takhle, já moc vejtahama nejezdím, jo, ale nemyslím si, že jsou dělaný na tolik lidí. I když pokud to je nějaký nákladní, tak proč ne? Pokud není dělaný jenom na lidi, ale přímo na nějaký materiál, na nějaký ten sortiment. Op, díky za pomoc, vážím si toho. A vesele dál. Wow! No okej, okay, to nebylo zas tak veselý. Hej, vy tam vzadu, nechcete se přidat? Máme tady party! Haló? Moc je teda nezajímáme. Vypadá to, že mají svý problémy vlastní. Bando, pomoc! Pomoc nahoru! Tak, hezky k tomu. A Henriku uděláme hop! Čikula. No jo, ale co s váma? Nemůžete pomoct jednomu jeden druhýmu? A že bysme toho posledního potom vytáhli ze zhora? Nemůžu vám tam přistrčit nějakou bednu? Henriku, nenecháme tady přeci, ne? 4. Jo no, to jsou nějaký testovací laboratoře, nebo tak něco. Tady někdo má nedokouřený doutníček. To by klidně mohl být i Strejda Strike. Hej, že by? No jo, tohle... tady se něco děje. Protože, proč by tady byl vyvěšený telefon, nedokouřený doutník a proč by tam ti lidi v pozadí utíkali? Tady se děje něco nekalýho. No jo, jenže to nám nepomůže dostat naše kamarády. Tak kamarádi, děkuji za pomoc. Ale zdá se, že ačkoliv nechci, tak vás musím opustit. Dřív nebo později, to asi přijít muselo. Jo no, vidíte, jak ty lidi utíkají. Tady se vyskytl nějaký problém. Wow, ta paní je nějaká vysoká, čověče. Já nevím, jestli to zkreslo jenom ten kamerový úhel, jo, ale... tohle není tak úplně normální. Nebo možná, že a fakticky mě to jenom tak přišlo. Chlape. Možná to bylo jenom tím, jak byla štíhlá, jo, ale fakticky mě připadalo, že je abnormálně vysoká. A proč najednou tady ty pracovníky nezajímáme? Protože buď to nám šli po krku, a nebo šli za náma, ale nikdy to nebývalo takhle, že by se nás nevšímali. Jo no, koukejte se na tuhle sešlost. Člověče, tam se děje něco hodně nepěknýho. Henriku, přijdeme tomu na kloub, neboj. Krásný detail, jak ten vozejk tlačíme po té mřížce, v té podlaze a dokonce se to i vrnilo, i ovladač brnil a tak. Jako tahle hra je plná těch krásných detailů. Jo, Henriku, neměl bys tímhle manipulovat někdo, kdo na to má oprávnění?